Ve vítězném utkání, ve kterém otroci porazili liberecké hráče 3-2, podal výborný výkon gólman Patrik Vízek. Patriku, blahopřeju. Jak se ti chytalo? Chytalo se mi dobře, bylo to těžký, že v podstatě hnedka z první standardky jsem dostal góla z takový ošemetný situace, ale já jsem se na ten zápas těšil a myslím, že jsem na něj byl dobře připravený, cítil jsem se dobře, pak se mi tam povedlo něco chytit a jsem s tím výkonem víceméně spokojený. Ty říkáš, něco se mi povedlo chytit, ty schytil v podstatě 3-4 vyložené šance. Čím nás, myslíš, Liberec nejvíc zlobil v naší defenzivě? Takovou tou mezihrou, že oni uměli si tam najít ten prostor mezi obranou a zálohou, uměli si to tam prostrčit a pak tam hledali ty díry a prostrkávali tam ty balony, tak to si myslím, že byla taková jejich přednost a z toho nás zlobili. Příprava bude pokračovat za týden. Myslíš si, že po tomhle výborným výkonu tě uvidíme v některém zápasu i příští víkend? Já doufám, že ještě dostanu další šanci, ale nevím, jak to bude. Nemám žádné informace, ale samozřejmě bych byl rád, kdybych ještě k nějakému zápasu nastoupil. Já prozradím, že trenér brankařů Karel Podhajský si dělal spoustu plusek a jenom dvě malá mínus, takže určitě ho uvidíme. Takže blahopřeju a těšíme se s vámi i s Patrikem zase někdy na Otrokách. Otroci dnes v prvním utkání porazili libereckého soupeře 4-2. Dobrý výkon podal Igor, dal z dva góly Igor. Jak se ti hrálo? Tak mi se hrálo dobré určitě, ale jsme v nějaké příprave. Za góly jsem rád za vítězstvo a uvidím, jak to bude dále pokračovat. Korta, tvoje druhá branka, to byla pěkná, utěšená střela. Trénuješ to? Tak vždycky nás trénují nabádají, aby jsme střelali, tak jsem mal priestor před sebou, tak jsem to zkusil vystřelit a padlo to tam, jsem rád. Probíhá příprava, řekni, jak se cítíš, únava veliká nebo jde to? Tak každá příprava je náročná, snažíme se to nějak překonat, nazbírat nějaké konečnou stránku a uvidíme, jak to dopadne všechno. To uvidíš už v pondělí, kdy vás čekají fyzické testy, těšíš se? Jasně, tak uvidím, na čem jsem a uvidím, jak to dopadne. Takže my přejeme ti, ať to dopadne nejen dobře, ale všem spoluhráčům dobře a s Igorem se těšíme při nějakém dalším utkání. Naschledanou. Naschledanou.